Čau, vítám tě u nového videa a jak jsi mohl všimnout už podle názvu videa, tak jdeme hledat nějaké daily auto a samozřejmě, aby to nebylo tak jednoduché, tak jsem se rozhodl, že si z toho uděláme trošičku challenge a připravil jsem si tady ceny, je to od 5 000 do 30 000 korun a než začneme hledat auto, tak si je dostříháme, vylosujeme nějakou částku a podle ní budeme hledat daily auto. A jdem na to. Mohl jsem tam doplnit nějaký přepal, že? Třeba 1 000 korun ještě, ale za 1 000 korun bychom sehnali tak možná ventilky na auto. Ale tak možná by se dal sehnat nějaké auto za 1 000, ale těžko říct. Papírky máme nahazené v tom a jdeme losovat. Protože si nevyberu 5 000. A 20 000 korun. Takže teďka sedneme k internetu a budeme hledat nějaké daily auto. Tím, že je za 20 000, tak já si myslím, že můžeme hledat klidně s mojím štěstím tak za 28, možná 30 000. Uvidíme. Každopádně všechny auta si projdeme na Car Verticalu a zkusíme si schválně u tak jako neříkám, že levného auta, ale levnějšího auta, jestli prostě ti prodejci se budou chovat tak, že přiznají, že to je stočené, přiznají, že to je bourané a tak, pokud na něco narazíme. A uvidíme, aspoň si toho testujeme. Takže jdem sednout na internet, najdeme nějaké lidi, obvoláme je, zjistíme si vinka aut a uvidíme, co z toho bude. Vlastně v tomhle videu chci trošičku i prověřit to, že zaprvé teda blíží se zima, takže všichni už začínají hledat winterpekáče. Ale já chci prověřit i to, jak to funguje, nebo abych ti ukázal, jak to funguje prostě s lidma, že ne všichni vždycky říkají úplně to, co mají a jaká je pravda. Proto vyzkoušíme všecko přes Car Vertical prověřit. Já s Car Verticalem spolupracuju už dlouho a zkoušel jsem to už na desítky aut. Teďka jsem poslal dokonce i Randolfovi jeden soupis, protože jeho kámoš prodával auto, tak si to chtěl zkontrolovat celé, aby to mohl předložit i při prodeji. Vypadá to mnohem seriózněji samozřejmě. No a my si teda jdeme najít nějaký winterpekáč. Já ti budu celou dobu nahrávat monitor, ale jediné co, tak jsem nad tím uvažoval a myslím si, že to tak i je, že budu volat těm lidem, tak nemůže být slyšet podle mě jejich hlas skrze nějaké GDPR a tady ty věci. Takže si to všechno tady projdeme a pak je zkusíme je obvolat. Dáme si cenu, jsme vylosovali 20, tak já hecnu 29. Tak, jo, dáme si tam asi bavko první, zkusíme nějaké. A nebo mohl bych si najít nějaké konečně praktické auto, že, dome. Možná by to nebylo úplně špatné, ale zkusíme nejdřív nějaké bavko. A tak E39 Touring by mohl být docela, ale je to dieselák. A tak zase to bude málo žrát, ale budu jezdit a bude ze mnou černý dým. Akorát nevím, či za 20 000 najdeš nějakou 39. Teď jsem našel. Co? Jo, fakt. E39 Touring 530D, najde to kámo. Najde to 540 000 km. Takže zrovna u něho si myslím, že asi nebude kecat s počtem na těch kilometrů. No, tak to asi ne. To nechce nic tak velké, to chce nějakou 4.6 třeba v kombajnu. Ale jo, tady toho, jako bavoráku tu bude spousta. 316, to by taky nebylo špatné, ale aspoň nějaký kombíček, když už E46 tady za 28, to ukecáme podle mě. Je tady vinko? Není. Dobré, tohle si schovám, to se mi líbí. Odkliknu si ho, dám si ho do nového okna. Tak, to bude první adept. Tady je nějaká pěkná modrá 46. Aha. Ten tady nic nepíše. A vhodné na projekt nebo wintercar. OK. Dobré. Tady je E39 další. Cena pevná. No tak to uvidíme, jak je pevná. Zkusíme. Dobré, zkusíme. Hej, co koupíme ještě za značku domy? Co bychom mohli koupit za značku? Zkus pozrieť Peugeot. Peugeot? Uh-huh. 206. To je maličké, ale.
No, já bych chtěl i praktické trochu. A zase to nebude úplně winterpackage, ale mohlo by to být sranda s tím. Přes polní auto. Tak. Je tady je v kombajnu, dívej. Jo, 1,4 diesel. Tak. Hej, a co tak třeba Ford? Ukaž, tak pojďme se podívat. Tady máme Ford, tady. Tak, cena do 28. Já vím, že to je víc než to, ale já počítám s tím, že se s tou cenou bude dát pracovat. Explorer, Focus. Kamo, Focus se chtěl kdysi každý, podle mě. Fordka, To asi ne. To je úplně maličké. Mondeo. Ukáž. Ford Focus Kombi. Yes. To má pak gigantický kufr. To je husté. No dobré, co tam ještě dáme? Opel, Peugeot, Renault, Seat. Tak, tady ještě nějaké Mondeo v kombajnu. Zkusíme ještě nějakou značku. Smart. A Subaru Legacy, a tam je porucha motoru, tak to nechceme. Tak. OK. No nic, mám tady toho poměrně dost, takže půjdem Warburg. O, tak tohle je hodně špatné. Daewoo Kombi Nubira. OK. Devo. Daewoo Kombi, no. Nubira. Vypadá trošku jako oktávka zezadu. No, vyzkoušíme. Tak jo, auta máme vybrané a budem si teďka ty lidi obvolat. Já to nemůžu nahrávat hlas a tady ty věci skrze prostě nějaké GDPR a tak, to nejde. Takže jedu obvolat, zjistíme, co z toho bude, jestli to všichni zvednou, jestli všichni budou ochotní poslat vinko, protože já chci schválně si to prověřit přes ten Car Vertical. A buď budeme hledat dál, nebo si vytipujeme parkovskou, na které se pojedeme podívat. Takže jdeme na to. A few moments later. Tak jo, obvolal jsem, počkej, hned ti řeknu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct inzerátů. No, nebylo to úplně jednoduché, ale mám už vybraný úzký okruh aut, které podle mě by mohly být dobré winterpekáče. Jedno je 36, jedno je Mondeo Ford, takže Fordem tam vlákno zpátky. To není urážka, já jsem Forda nikdy neměl, takže nevím, jak to funguje. A třetí je oktávka v kombajnu. A čekám teďka na vinka, všechny si je ověříme. A hlavně jsou všechny tady jakoby v blízkosti třeba nějakých, nevím, 35 kilometrů. Takže počkám na vinka, zkusíme si je ověřit a zajdem se na ně podívat. Jedno z nich byl takový starý pán, nebo podle telefonu tak vypadalo. Jeden byl takový nějaký, podle mě střed a jeden mlaďoch tam je. Takže si je zkusíme prověřit na Car Verticalu, uvidíme, co nám to najde a zajdem se na ty auta podívat. A třeba budeme mít winterpackáč. Takže počkáme, až pošlou vinka, podíváme se na to na Car Verticalu a zbalíme se a pojedeme tam. Takže máme vybrané čtyři auta. Je to Ford Mondeo, je to BMW 36 ISO, je to Alfa Romeo 159 a Škoda Octavia, která nám tady něco ukázala. Já jsem zvědav, u všech těch prodejců si zkusíme, porovnáme ty kilometry s Car Verticalem, pokecáme s nima a uvidíme, jestli ten Car Vertical ukazuje všecko tak, jak má. A hlavně u té oktávky jsem zvědavý, za chvilku se k ní dostaneme. Ta bude hodně zajímavá, podle mě. Jako první tady máme Ford Mondeo, který nám hned ukázal, že tady je nějaký problém. Jako na to, že to je nějaký starší pán. Zaznamenána aktivita. Bylo vyrobeno, jasné. Že to auto bylo pořád v Česku. Omezení použití vlastnictví, to je v pohodě. Kontrola odcizení. V pohodě. Počet na těch kilometrů. Aha, tady 2009 a 2009 je stočení. Nejspíš, tam to myslím, počet na těch kilometrů může být manipulován. To znamená, že
Nejspíš by to mohlo být stačené, akorát mi nedává smysl, protože by to nedostačilo o 6 tisíc. Jedně možná kvůli nějaké garančce, protože podle mě u aut bývá, nebo u automobilů bývá do 120 tisíc garančka, nebo jakože ta záruka nějaká. Takže možná proto, ale těžko říct, jinak potom to roste v pohodě. No každopádně to bude zajímavý argument. Mělo by to mít na ET 261, průměrný, odhadovaný počet na těch kilometrů 216, průměrný 261. Tachometr může být upraven, pořád je to může být, takže je to třeba to zkontrolovat. Ale už tak máš skvělý argument. Poškození je v pohodě, seznam, ve kterých to bylo provedené ta kontrola, tím, že to bylo v Česku, tak je to v pohodě, ale vidíš, kolik tam je zemí. Změny dokumentu o vlastnictví, všecko v pohodě, specifikace, jasné, kombík, 1.8, rok výrobu 2001, a vybavení, ukáž. Nic super zajímavého, prostě normální klasická výbava a kontrolní seznam, podle toho si potom kontroluješ vinka a věci. No, každopádně, tady u tohohle to vypadá docela zajímavě, protože bys tam nejspíš dal pracovat s cenou. Jako další tady máme to ISO, tohle nám hlasí taky, že by mělo být všechno v pořádku. Tady je všechno v pohodě, bylo to tím pádem celou v Česku, všechno v pohodě, kontrola odcizení v pohodě. Počet na těch kilometrů, tady je takový brutální skok, ale je to z roku vlastně 97, až 2009, takže to by mělo sedět. Pak tady vidíme plynulý nárůst. 457, 307. Aha, počkej, 308. No, tak tohle bude kilometrově taky zajímavé, na to jsem zvědavý. 325, 314, 337, 342. Jakože by to auto ujelo za dva roky 337 a 342 nějakých 5-6 tisíc necelých, 5,5 tisíce. Uvidíme, je to možné. Je to možné, třeba s tím jezdí někdo jenom do obchodu a zpátky. Poškození, všecko v pohodě. Specifikace, jo, je to ISO. Vyrobeno v Německu, popis, cíl, tadada. Výbava, kontrolní seznam. Můžeme si projít i ty věci, které tady nabízí Vertical, to si všecko na místě s tím daným prodejcem. Jako další tady Alfa Romeo, ta vypadá taky v pohodě. Bylo vyrobeno v Itálii, nečekaně, registrováno Belgie, Česko, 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 Česko. Kontra odcizených vozidel, počet najetých kilometrů, to taky sedí, to taky sedí. OK, kontra najetých kilometrů, tak, poškození, všecko v pořádku. Tady je všecko v pořádku, specifikace v angličtině jasné, můžeme si to zkontrolovat potom na místě. A to je všechno. OK, a teď přicházíme Škoda Octavia. Na to jsem zvědavý, já to musím za tím člověkem zajet, na to jsem mega zvědavý, protože tady je nějaká nehoda. A bylo vyrobeno, bylo registrováno, jasné, to je z Česka celou dobu. Omezení použití, všecko v pohodě. Kontrola cizených vozidel, všecko v pohodě. Počet těch kilometrů, 180, 194, jo, to asi bude sedět, tady to je 234. Uvidíme, zkusíme, tady je odhadovaný počet na těch kilometrů, tak uvidíme, jestli to sedí, vypíšeme si to všecko, vždycky, než na to dané auto pojedeme. Tak, konečně jsme u toho poškození, je tam vpředu nárazník, vpravo vpředu nárazník, exteriér nezařazeno, vlevo vpředu nárazník, vlevo vzadu nárazník, vlevo přední dveře, takže to je úplně otloukánek. To auto teď stojí nějakých 25 tisíc a odhadované náklady na opravdu byly 30 až 40 tisíc korun. Kdo ví kdy, uvidíme, jak to vypadá hlavně a budeme vědět, na co se máme dívat. Změna dokumentu vlastnictví, všechno v pohodě, kontrolní seznam v pohodě, OK. U té oktávky jsem zvědav, tam pojedem možná hned jako první nebo druhé. A uvidíme, co nám řekne prodávající, protože buď to o tom neví, a nebo o tom ví a bude nám lhát, a nebo to prostě přizná.
Takže uvidíme. Každopádně je to skvělý argument na to, buď to nekupovat rovnou, anebo sjednat cenu. Takže auta máme vybrané, doufám, že nějaké z nich dovezem na daily. A jdem teďka obvolat ještě jednou ty prodejce, jdem si s nimi dovolit schůzky a uvidíme, co z toho vyleze. Máme tady další den, jedem se podívat na toho Forda v tom kombajnu. Mě to docela baví to auto, protože je to praktické. Ano, někdo možná říká, je to Ford, ale máme nějakou stanovenou hranici finanční a musíme se do ní vlézt. A podle mě by to mohlo být dobré, protože jsem volal pánovi a je to nějaký důchodce. Takže uvidíme. Každopádně je pěkně a my jsme se rozhodli, že se půjdeme projet Honzovou Miatou. Takže jedem na obhlídku dalšího auta, pěkně v kabriu. Někdy má to kabrio rozhodně výhodu. Jsi s tím spokojený, Honzi? Fest. Fest. Vždycky jsem chtěl kabrio, kámo. Vždycky. Už od malička. Fakt? A... kámo, jsem moc šťastný, že ho mám. Jakože jo, je to super. Tím. Úplně jeden pohodička. Něco to do sebe má, ale když začne pršet, tak ta tvoje děravá střecha není podle mě úplně OK. Ale to nevadí. Každopádně... je tady docela dost místa na to, že to je Miata a je docela pěkně to jede. Nemusel by to tolik zvát. Ach jo. Jsi provrtal výfuk vrtačkou, ne? Ne, kámo, to je straight pipe. Já vím, ale zve to kámo hrozně. Fest. Na Miatku, chápeš, ty musíš v Miatce jít a užívat si tu pohodičku, rozumíš? Oh, pohodička. Kámo, to není pravda, to není pravda. Miata je kámo strašně hravé auto. Já vím, ale tak... Uvaratelné. Ale dobře, nejede to, neříkám. Kámo, můžu se tě na něco zeptat? Povídej. Už tě někdy posral pták v kabriu? Ne, ale kámo, tebe nedávno jo, a to si... ale to jsem nejel v autě. No já jsem šel a tady mě posral pták. Přísahám. Nevím, jak je to možné, ale stalo se to. Jinak na to auto se jdem pát někde k Ostravě, na okraj Ostravy. Do Bílé, nebo něco takového. A jak jsem říkal, měl by to být nějaký starší pán. A třeba z toho vyklubem ještě to, že to je nějaké auto po dědečkovi. To by bylo super, podle mě. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Zdravím vás, dobrý tak den. Vás tady vítám. Dobrý den. Tak vás tady vítám. To je ono, jo? To je ono. No. Takže se můžete podívat, jak to všechno vypadá. Co nám o tom povíte, o tom autě? Co jste tam dělal za servis? Tak je tam běžný servis, je tam nová technická, jo, čili se tam měly kotouče, obložení, čepy, nápravy. Husté. Husté. Spodní čerpadlo. A co to je tam? Baterka v záruce ještě. Jo. Chtělo by to vyměnit levý blatník. Jo, vidím. Jo, to nejde. No. A určitě olej vyměnit, jo? Ale ten předepsaný, který tam je. Jo. Tam jak od toho je Pixla, jo? Tak je tam a jak dlouho to máte? Pixla. To je ročník 2002. A jste to kupoval jako první majitel? Ne, druhý. To je druhý majitel, tak je to husté. No. Prostě. A ty vnitřky jsem překvapený, tam nebyly nikdy potahy. Jak to vypadá, že jo? Husté. Husté. Tak my si to projdeme a můžeme se určitě, pak projet? Určitě si to projedete. Můžeme se projet, všechno si vyzkoušejte. Podívejte se. Dobré. Jede to na jeden, říkám za ty léta, se nestalo, že by to na nás skočilo. Na škup. Na jeden drc. Dobré, tak zkusíme si to. No. Můžeme, jo? Svěříte nám to? Ano, můžete, pane. Jezdit, aleluja. To první to projdeme a pak to projedeme, Hanzi? Můžeme, dobré, asi lepší. Dobré. Jo. Nevypadá to špatně. Těžičku pohní leda cení, ale tak... jako kosmetika dostala docela. Kosmetika docela dostala, ale zase na druhou stranu, jako takhle interiérově. Hlavně je to kombík, pojď se kolik je tu místa.
Počkej, to je nástří. Je. Kolik je to místa? To je dobře praktické, to se mi líbí. Ještě tu pan k tomu dává zimáky. Chtěl motoru, jo, ten. Mm-hmm. Tak, doprava. Tak. Jo, baterka by měla být ještě v záruce asi. Fakt, už to úplně nová. Jo. Mm-hmm. Olej je třeba vyměnit tady, jo. Kolik už je, nevím, ne, toho? Na tom 200 tisíc nějakých. Ne, na tom olej. No, tam bude 15 tisíc. Jo. To je běžná auto podle mě v pohodě. Jo, ten ideál 15 tisíc není špatný. Vlastně ke sešle. Trošku. Přeleštit by chtělo. Chtělo. Zubní pastou. Zubní pasta. Ty. To dobře. Jak to vypadá špatně, ne? Pár kosmetiky. Jako svíčky, teď úplně svíčky vydrží teď nějakých 50 tisíc, jo. Kábly a cívka, jo. Mm-hmm. Cívka. No uvidíme, zkusme to projet. A uvidíme, jak to bude vypadat. Jinak mi to přijde vklid, jako ten lag je, ale taky je to prostě staré auto a není to žádný super zázrak za super peníze. Nebo za super peníze, za ty peníze, do kterých se musíme vlézt, hold. To je marné. Ale fakt nic není pohnilé, to je husté. Ani ze spodu to nevypadá. Už se pár ještě z téhle strany. Hlavně je to po starším pánovi, což znamená, že se o to podle mě staral. No. Je vidět, že on je asi příznivce Fordu, protože on si koupil tam a druhého. A tohle podle mě prodává proto, protože si koupil tam toho. No nic, budeme to projet. Tahá to od spodu, jo, říkáte? Tady ještě nový klíč, který se vybrousí, když tak. Jo? Aha. Jo, ale opatrně při vyjíždění, jo, tady. Jo, určitě. Dobrá, tak my se svezeme, jsme za 5 minut tady. Jasný, máte tu do rezervy, tak tohle cabrio. Brzdy vyzkoušené. Jo, ta ruční, to je blbě. Ruční třeba udělat tam ten závěs. Jasné. Ale jsou novela novody, není problém, ale toupí se. Jo, to se maličko stěje. Cením ty hodiny tady, kamu. Tak styl. To je typický obchod. Hej, vůbec to nevypadá špatně. Jako, ta kosmetika je docela špatná, nebudem si nic nalhávat. Ale jinak to podle mě nevypadá vůbec špatně. Jako z tohohle auta nemám úplně špatný pocit. A bude chtít péči. Na daily podle mě dobré auto. Jo, dívej, hlavně jakoby je prostorné. To. To. Třeba já oproti Miatě bych tohle se kámo strašně využil. Já bych potřeboval přesně takové auto na daily. Třeba do Miaty kámo nedám ani pasupy. Tady kámo dáš úplně jako extrém. To je fakt velké. Je no. A ten interiér je fakt zachovalý. Jo. Tady jsou prostě OK, oškrabané nějaké blbosti. A chybí tady trouhelníček, ale to jsou prostě věci, které se dají úplně jednoduše vyřešit. Mně se jenom líbí, chtěl bych podotknout, že to auto kontrolujeme, jak kdyby stalo 400 tisíc. Úplně jo, tak každý detail zkontrolujeme. Ne, to přední kolo. Je, tam něco je. Ale to je fakt detail. To je jako jedem. To je prkotina. Zas, já bych to úplně, jakože, jo, musíme to zkontrolovat, nechcem koupit rumpal, ale... Nebudem to hodnotit úplně jak auto fakt za x tisíc. To je první jízda Fordem. Au, to je styl auto. To je hodně styl auto, želva. Kamo, ale jako na to, že je to tak staré auto, nebo relativně staré, hosté. Teď si připadám jako hrdý majitel Fordu. Udělal bych si z tebe srandu, ale nechci urazit nikoho. Ale trošku je tam něco vymlacené, no. A tak to, hej, fakt to jsou malé věci. Jak říkáš, hlavně na tenhle auto oproti tím našim stejším na pár korun, ale to se hned kámo kdekoliv. Tak jdem to rozlousknout.
tak jo. Domluvíme se s pánem, uvidíme co a jak. Takže, jedem se podívat dneska na toho bovoráka a možná stihneme tu oktávku, uvidíme, jestli se ozve. Týpek říkal, že jede někam pryč a že dá vědět. Každopádně máme s ním schůzku kousek tady ve vedlejší dědině, protože je taky tady kousek odsaď. Což je pozitivní zpráva, protože já rád kupuju auta, které jsou blízko baráku. A je to snazší a tak no, prostě vždycky jsem kupoval auta, které jsou nějak poblíž. Takže uvidíme, jak to na tom bude. Car Vertical nám řekl spoustu věcí, ale na Car Vertical vypadalo to auto relativně v pohodě, takže teďka je to o tom se na něho pořádně podívat a podívat se, v jakém je stavu i naživo. Čau, čau. Tak to je ono, jo? Ty jsi tam měl na fotkách hydru předtím, to už tam není? Není, se dobala pryč. Aha. A je to teda ISO, jo? Mhm, 44. A ty Prahy jsou oboje vyvařované? Jo, jsou. Obě strany. Všecko bylo vyřezáno, co bylo zrychlené, to šlo pryč. Hustá. A i na spodku něco? Máš nějaké fotky nebo něco? A ten interiér tam byl, ten kožený, nebo to si? To už tam dala předchozí majitel. Aha. Tím jsem to už koupil. Mhm. Skoro toho laku, no. A tak ISO, dobré. Kufrové dveře. Klasika. Klasika, i pod nima. Můžeme kuknout na motor? Určitě. Blátím za ním. Mhm. Dobrá, můžeme to projet teda? Určitě. Jo? A neřídíš? Tak klidně můžu, že? Tak jo. Takže... Pohodě, mu funguje ten display tady. Převodovka je mrtvá? No, jako by byl vyseřadě, on tam má short shift, ne? No. Počkej, se ještě zeptám. Ty tam máš short shift? Jo. Jo, tak. Uh-huh. Servo. A servíčko. Klasika, ABS, svítí tak to nic. A ty jak... Všiml jsi si ten vápný strop? Aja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 j
nastavili jsme si nějaký finanční limit a do toho musíme jít. A jo, spoječka je dobrá. Jo? Geometrie to trošku, že? Uvidíme. Ferak. Urvany, že? Urvany ne, podle mě má vůli jak prase. No a nebo na silači? A nebo na silači, no. A to ti říkal? Nebo neříkal? A to mi neříkal, no. A to je husté, kam to je kožené všechno, to se moc nevidí. A ne, autor je rovně, on má křivě volant. Našroubovaný, takže máš špatnou nabu akorát. Jo. No, akorát, že jak to není dobré, když to někdo dělá takhle. No, jasně. Ale čumím ten displej, to je husté, vím, že taká blbost, ale... A jde vidět, že dělal tu podlahu, protože nespasoval ten interiér, no, aha. Kompletně. A to je otázka, jak to vyvařil, no? No, jasno. Ale tak je to staré, je to 36, víš, jak to prostě je. To je marné. A brzdy všecko nic nekope? Brzdy jsou dobré. Ale byl to drifťák nejspíš, protože, nebo drifťák, měl to asi... S tím se moc nenadriftuje, že? Jako ISO samozřejmě není špatné, ISO je právě husté. Já si myslím, že dobré, zkusíme se s ním ještě pobavit. Jo. I ty kilometry docela sedí, tam je 345 a na Car Verticalu to ukazovalo tak nějak. To schválně ještě porovnáme, ale tam je vlastně odhad jakoby na těch kilometrů v nějakém průměru a to by mělo sedět. Já samozřejmě vím, že to není auto za 200 000 korun, ale o to nejde. Jinak v pohodě, přijel s tím, takže to bylo zahřaté, nevaří to nic. Topí to. Jsi navibovaná. Ale měl topení naplno, teď otázka proč. Děkuji, jo, na ISO, dobrá vybava. Jestli to neprofukuje někde bokem, víš. A tak hlavně, aby to prostě, no jenže když to netopí. Vlastně v podstatě tady u toho auta má hodnotu ten motor, dá se říct. Jo. Jako na internetu to prezentoval trošku jinak, ale zase fakt se pohybujeme v nižších částkách, no. Že nějaké mouchy to má. Ale je to ISO, to je velmi pozitivní. To je velmi pozitivní. Na daily podle mě super dobrá pojistka. Na daily podle mě dobré. Zase tak to žrat nebude, ne? To podle mě... No, ISA žerou? 16 ventil, no.
otázka, no. To záleží, jak s tím budeš jezdit. Ale to nevýhoda je, že to prostě, kámo, nemá kufr. Ty když už teda nějakou jde linku, tak ať je trošičku praktická. Ale jinak to jako jede pěkně, ty jo. Je to pěkně. Jo, řídí se to fakt super. Ne? Ty nevíš, co tam je s tím diferákem? On to úplně brutálně mlátí. Jedna strana je vymlaceno. Jedna strana je vymlaceno, jo? A podvozek tam je nějaký dělaný, nebo? Tak táčko je plastik. To už jenom jak se koupí, takže to teď a netopí to, jsme si všimli. Netopí, ne? Nevím, čím to je. A nežde to vodu? Ne. Ne? Jedině, kde se ztrácí voda, je přes vypušťák na chladiču. Mhm. Takže ten jedině vypustí přetěsný, jo. Říkám, teď se vyvařovalo, takže do další věci jsem se teď nepouštěl, když mi to rok stalo. Rok se to stalo, jo? Mhm. Myslíš, že jo? Mhm. Tak dívej tady. Tady máš ještě dále svarit. Mhm. A tady už to rezne. Mhm. To není ošetřené, to je jenom stříkletím. Ten stříkletím, no. Mhm. Ta Prahy jsem do barvy ani dávat nechtěl, že chtěl jsem dělat ten celulák a že bys to udělal přitom. Mhm. Tak jestli to má nasedané vůbec smysl, víš? Jako ta kastle, no, ta kastle je... Co si o tom myslíš, Jane? To už jako vyvařené to je, jenom by to chtělo prostě udělat pořádně, že? Ještě líp to zaňahňat, ať to prostě nehnije kolem těch svarů a... A ten motor nikde neprochcával, ne? To si v podstatě to je jediné, co... Ty jsem se díval a nechcelo tam nic. Ani to není potečeno. Mm-hmm. No, tak uvidíme. Právě jsme dovolali s prodejcem Octavie, která je zbořena. Vzal jsem si sebou ten výpis Car Verticalu, protože ten ti přenamil. A já jsem zvědavý, jestli se dozná, nebo co potom... Já na něho chci totiž vybalit ten dokument z Car Verticalu, co mi na to řekne. Zase já vím, že kupujem levné auto, je to normální, ale nejde o to, že to je levné auto, ale spíš mi jde o to, že jak se chovají ti lidi u toho prodeje. O tom jde, to mě spíš zajímá. Takže uvidíme. Každopádně je to kombajn, takže to by se mi líbilo na Lidli. To bylo super podle mě. Protože máme všechny auta, buď to kupečka, anebo sedany, ve kterých je maličký kufr. A já bych chtěl něco fakt praktického. Opravdu praktického, žádný podvozek, nic prostě. Takže třeba to klapne. Jo, máme typka. To asi nebude ono. Je viac bělý Octavy. Nosníky jsou chycené? Chycené zadní na pravé vyrvaná ze celém bloku. Byla v těch 20 letech, to je uvětšení těch nových. To už někdo asi převařoval. Cykla teď to tak. No bohra neví. Já nesu na to zrkalo. Vidím jedno se zrkalo. Já a oči vidí nějaký úplně špatná geometrie. To je otázka, jestli to dostal bořbu na předek. A to je lakované nebo něco, nebo není? Ne, já to nelakoval, takže. Oh. Dobrý pelíšek. Světla jsou nové, nebo? Světla budou určitě nové. Ty nejsou zašle, že? Světla jsou jenom přijde jo? Světla musí být nové, protože to je před facelift. A tady je faceliftový narazník s pozitivním světlem. Takže se upřímně nemyslím, že... Nebo respektive to je ten mezirok, který už nemá kopečkovou palubovku. Ale... Furt má mít před faceliftový narazník s pozitivním světlem. Jakoby já jediné, co jsem na tom dělal, bylo, že jsem ty světla přeleštil. Jinak takhle už jsem to koupil, to auto. A jak dlouho to máte? Asi za 2 roky, za 3. No jako ten předek je určitě měněný, to je o tom žádná. Otázka, jestli to někdo mění kvůli nehodě. A nebo si z toho dělal novější verze. Přesně tak, ale určitě předek je měněný. Zkusíme to projet? Nesní to na rotačku úplně hůř, ne? Klasická rotačka, no. Očivně už tam byla dělána jednou hlava minimálně.
takže... Půjdete s náma asi jo, ne? Nebo? Já půjdu dozadu. A vy jste s tím teda nebourali, jo? Ne, ne, určitě. Bych si určitě pamatoval. Ty tlumiče teď mají trošku za sebou, podle mě. Ta vůle v nápravě. Jako to auto je na dost místě lakované, to je vidět, no. Protože to není úplně trefené. A tak jako je to staré auto, že? Tam na druhou stranu. Vyblená oktávka, 20 let stará, víš co? No a vy jste teda nebourali, jo? No, no. Maximálně pokud někdo, tak předchozí majitel. No, protože já jsem si to ověřoval, to auto, na takové jedné aplikaci a mi to našlo, že to je bourané. Že proto nás to zajímalo. No. Jo, vidíte, tady jsou ty zadky, jsou tu dveře, je tu přední nárazník. Ta škoda je 30 až 40 tisíc korun, ale... Jo, tak to by o tom vysvětovalo vlastně, co jste říkali o tom předku. No. Ale to není. Já teďka dívám, no. Že to je 2013, vy to říkáte, že to máte 3 roky, že? No, zhruba. Je to 2000, jasné, no. No, ale jako na to, že jste to kupoval od kamoše, tak se na mě nezlobte, ale to asi nebyl úplně kamoš, ne? Tak jakoby, ne úplně kamarád, ale známý z vesnice, že? Mhm. No a ta cena bude nějak pohyblivá teda ještě, když vidíte, že... Samozřejmě je to staré auto, já to chápu, jako hodně starý Audi bouraný, ale... Kusek ano, ale úplně jako nějak extra dolů nemůžu jít, protože přece jenom je. Situace teďka není úplně jednoduchá. Mm-hmm. No, tak se pojďme jak domluvit. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Lukáš. Ahoj. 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 Můžu? Aha. Co víc? Dobré, to je. Asi to ukončíme. Mějte se. Zatím. That's all right with me, 'cause now there's somewhere else I've got to be. If you're whipping off work, digging up dirt, or you're in a muck, or you're doing blood, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.